je vlastně pětky možná? A ne, to je proudové. Nebo se mi to zdá? Vaše dvojky, že by. Má to špičaté křídla? No, je to proudové určitě, ale. Mm-hmm. Takže nic našeho. On dokud nás neohrožuje, tak je necháme vejít. Rozumím. Za. A vlak vidím vevnitř, v té hale. Kouří. Rozumím, utočím. Odhazujem obě? Jo. Rozumím. Sakra, ta druhá byla pozdě. Ty mi zase. Ale vypadá to, že to ten vlak nezničilo. No. Co on je v té budově, že? Ale jo, je poškozená lokomotiva. No já tu druhou, mi to odpadlo dlouho prostě. Viceroy, rejoin formation, continue with the mission, out